Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska tady máme video o montáži černých blinkrů na Vespu GTS 300 od roku 2023 dál. Jsou v takovýhle nezajímavý krabičce, takže se jedeme hnedka rozbalit a podívat se, jak vypadají. Takže sada blinkrů je od firmy BGM, někde se taky uvádí Power One. Každopádně BGM je vlastně privátní značka Scooter Center německého velkého obchodu. A bude to samozřejmě všechno dělané v Číně, takže je to asi jedno, jaký to má název, ale měly by být černý, tónovaný, sám jsem na to zvědavej. Teď je tady máme úplně poprvé na tyhle novou Vespu, tak jsem zvědavej na to zpracování a vůbec jak to bude fungovat, jak to tam bude pasovat a tak dále a tak dále. No. Teďka bych teda měl mít asi, no uvidíme, přední, zadní, jo, tohle jsou přední. Jsou teda takhle černý, což bude, bych řekl, relativně zapadat do toho designu toho mýho skútera celého černo-oranžovýho. Takže to by mohlo vypadat pěkně. Tady máme jeden. Tady mám druhej. Tady budeme mít ty zadní. Jsou homologovaný, takže by neměl být žádný problém s technickou. A jsou samozřejmě asi ukrutně drahý, nebo teda mně to přijde drahý. Myslím si, že to stojí něco kolem 5000, tady ta věc. Ale prostě tak to je, no. Nevím proč. Myslím, že to je homologovaný, no. To asi bude dost ten důvod. No, se týká montáže, tak zadek by měl být relativně jednoduchý. To by tam sám měl být jenom na jeden šroubek, který jde takhle vlastně sem. A předek zase bude o to těžší. Tam to bude chtít sundat celý vlastně ten box přední na rukavice, nebo prostě ten odkládací box celý ho dá dolů, aby jsme se dostali vlastně tady k tomu šroubku a mohli vytáhnout ten originální blinker. Takže se do toho pustíme. Takže začneme zadníma blinkrama, ty by měly být jednodušší. Tam by čistě teoreticky měl být jenom jeden šroubek zezadu a připojit konektor a mělo by být hotovo. Takže to jdeme zkusit. Mám tady připravený imbus. Je to 4. Takže zkusíme. Je to vlastně vrut s hlavou na imbus. Takový fakt, to jsem neviděl ještě, takovýhle šroub. A takováhle plastová čepička, která tam drží přimáčklý ten blinker. A mám to venku. Tady určitě musíme citovka, protože je to vlastně vrut do plastu a ta malá gula má relativně páku, takže dobrý než vejknout, neprotočit. No a drží to a můžeme si možná zkusit, jak to blikne. Takže teď se vrhnu na ty přední blinkry. Tady by měla být teorie taková, že sundám tady tu přední kaskádu, abych mohl sundat vlastně tady celý ten zadní glove box, jak se tomu říká in English.
a tím bych se měl dostat tady na zadní šroubek a pak to budu moct takhle vytáhnout. Takže jdu na to. Takže montáž blinkrů černých hotová, jak jste viděli, není to nic až tak těžkýho. Ten předek tam malinko chce pár šroubů povolit, zadek je super lehkej. Za mě doplněk tady, co se hodí k týhle stýmí černý ve spě, takže já určitě doporučuji. Takže děkujeme za sledování, mějte se, čau.